Lidskou. Ale nebo je vlastní. Okidoki lidičkové. Už mám kurva lagy, už nemám. Home. Tak. Tak jo, hraju tu na jednom serveru s Batmanem. On má mutlej ten. Nás neuslyší. Aha. Tak a jsou tu dva židouši. Ne, no rasist. Jsou tu dva lidé, nějaký Ježiš, si to ani Adrian. nedáš na YouTubeko. It's me, Miss Felf. Dám to na YouTubeko, pak ti to pošlu. Ježišmarja. Ej, víš, jak jsi mi říkal, že jsi mi dal ten odběr? No? Nedal. Jak to? Ne, dobré, už se mi to teďka připočlo. Mám 6 odběrů, které mají... Aha, no umím psát. Pozdravte do videa. Zmrdí, to je rozkaz, vole. Postav enchant. Takže Dobrý tak pro zajímavost pozdrav. klasika. OK. Tak jo, teď se připojil Takže, Majitel tak list- by the way, taky jsem začal teďka natáčet. majitel serveru, taky youtuberují. Tak, a já zdravím všechny moje diváky. Smítko, ty pozdrav. Ahoj. Tak jsem tady teda se Smítkem. Smítko taky natáčí, jako vždy. Co melu. To bude let's fail jak prase. Hej, tak jako já už jsem zvyklý od Tommyho, jak jsem pořád s ním na TSku. Ale dobré. Teďka vám ukážeme, jak si žijeme v našem survival světě, že jo? Ano, jak si tady žijeme, takže tady je náš, nevím proč je tu uprostřed vody strom, ale to je jedno. Tady je, Víš, co to je? no, To je ta farma. jo, aha, tady je, tam jakési A kamenné, jsme tady, jo, to je mesa biome? tady jsem v podzemí ukrytě, tady spinkáme. Kdy mu dojde, že tohle je survival server? Nevím, asi až, nevím, nikdy mu to nejde. Můj milý A dej prosím. Hej, on Adry. chce hrát survival a chce, abych mu dal... Adry, tohle je Tohle je náš survival. spawn. Tak to konečně pochop. Hej, jsme trošičku stáhli. Tady je PvP, který není dostavěný. Děkuji. Mě to nenačetlo, tak to vypadá... To je vůl. No to je jedno. Tady je Každopádně. PvP, taky není no, tady není dostavený. A kdyby, kde to je? Smítko, jakým směrem to je? Ten nábor, co byl včera. Nevím. Každopádně teď se portnu nějaký ram do souřadky a tam budu bydlet. Ty nechceš bydlet s náma? Ale jo, ale chci se jen tak podívat. Tak počkáme, než se nám to načte. Zatím padáme do černé tmy. Jo. Je. Včera tady byl nábor na buildy. Ale ten hrad je fakt hezký. Ne, kecáme, my natáčíme. Jsi to viděl jenom srandu. Jsme ve vodě. Ty brďo. Takže jak vidíte, spavnuli jsme se tady. A tady dole pod stolem mi hřeje nohy pes. Ale tož tady je to pěkný. Když tak se pojď na mě portnout. Tady se podívej, au. Tam. Au. Lak. Jsou nějaký občasné lagy, nevím proč. Lak? No asi brutální. Jo, dobrý. Ještě memorie tady v pohodě.